Nazdar všichni, vítejte zase u další epizody našeho singleplayerového Let's Playe. A co je na téhle epizodě takový docela nový? Takže co máme? Tak máme aktualizovaný Applied Energy Sticks a máme tady kuřecí čanky. Respektive kuřecí chunk loader. Uvidím schválně, jak to bude fungovat. A prakticky vy už byste ho logicky měli mít na serveru. A nebo ho možná zablokuju jako recept. Toto se mně nejvíc líbí, ty spot loadery, to je dobrá věc. To je boží věc. Ale to je jedno, to není to, proč jsem já něco říkal, ale já se jdu schválně ještě podívat ještě na to, jestli není. Applied Energy Sticks mají novinky ohledně kreativní stránky, protože přidali, Kristepane, jo tady, ME Creative Cell. A jde o to, že to naplní nekonečným množstvím daného itemu, který do něho vložíte. Jo, chápete, takže vlastně dáte tam jeden kobl a máte z toho nekonečnou zásobu koblů a podobně. ME Bus Memory Card, to vůbec nevím, co je, to je zase něco nového asi. Jo, hnědou barvu to asi přidali a bílou taky. Protože to předtím podle mě nebylo. A nějaký opravy textur, tam dali něco s barevnýma kravinama, nevím už, co to bylo přesně. A jo, jestli to nezobrazuje kontroler, to je jedno. Ale to je jedno, každopádně jsou tam nějaký nový updaty a tak dále a tak dále. Ale nic, co by nás muselo nějak extrémně moc zatěžovat. Ale itemově, jako tady podle mě nic moc zrovna nový není. Myslím, Certus Quartz Block nebyl, no. To je jedno. A co se událo mimo díly? A co budeme dělat v dnešním díle? Takže za prvé, ještě furt je víkend, tudíž ještě nedošlo na ten díl, ve kterém jsem se ptal na nějaké takové ty plány, co mám dělat a podobně. Tohle to je Quartz Glass, ale ten druhý, Vibrant, má dva glowstony dohromady a svítí v noci. Docela se mi to líbí i jako designově. Tady možná to pak vyměníme za obyčejný, ale to je jedno. Každopádně za celou dobu, co jsem byl AFKčko, jsem do tohohle narval už asi 15 stacků semínek, což se projevilo na tom, že máme plný tenhle ten tank a už se nám začíná i plnit trošičku tenhle. Fuel přibývá, tohle už je skoro plný a díky bohu brzo bude plný. A v dnešním díle se dáme na dodělání tady téhle z té místnosti, kde doděláme tenhle boiler a doděláme dvě turbíny. A trošičku jsem ještě dělal mimo záznamy na spodní části, kdeže tady tenhle vchod jsem posunul o jedno doprava, protože se mi to v blbě chodilo sem. Tohle jsem taky udělal. A takhle vypadá nově zvětšený sklep. Máme i okýnko ven, aby jsme viděli, když vlastně začíná noc, tak tam je vidět měsíc, což je paráda. Ale základ je tady tohle 100. Tady takhle vždycky snížení, protože tady budou likvidakty, víte, že dobrý je, že se po tím dá chodit. A tady bude energie, protože vlastně to pak jenom kopnu nahoru, tady někde z boku a v pohodě se na to napojím. Zhruba někde tudy ma to povede navrch a bude to parádní. Takže myslím, že asi konec kecání okolo a jdeme se pustit do výroby. Tak jo. Ještě změnili i nějak možnosti, myslím, obarvování tady téhle z těch terminálů, což zní docela zajímavě samo o sobě. A podobně. Tady nějaký searchbox mod. Wow, AI synchronize auto. Tak to je cool. To je dost dobrý. To se mi líbí. To je dobrá věc. To možná využiju. No, to je jedno. Každopádně Steel 201 a ještě skočíme na základnu, protože mám takový pocit, že ještě by tam už mohlo být hotový další várka Steelu. To je hlavní. Chviličku jsem měl zapnutý quarry, myslím tady, no nemám už je tady. A zase jsem byl těžit se silktačem. Nice, tady máme steel ingoty, díky bohu, kolkouk už se nepoužívá v boileru. Takže se mě tady hromadí, tady ho to odsud vycucává a hromadí se mě nádherně v systému.
Tak jo, já myslím, že to by znamenalo, že máme dost stylů na hromadu věcí. Což bude v našem případě ta turbína, kterou už máme z části hotovou. Tak jo, turbine, bohužel, block of steel, potřebujeme kompresor, což je škoda, kompresor je jenom na základně. No to je jedno, tak hold, asi budeme muset udělat gas turbine. To je jedno, každopádně mezi tím teďka ještě uděláme, co potřebujeme. Iron platey nepotřebujeme. A tady z těch si nejsem jistý, kolik jich bude potřeba. Na jižku to je vlastně 4. A 4x9 je 9x4, to je 36. Jsme jich vlastně spočítali, že jich bude potřeba. A kolik jich z tohohle uděláme? No, málo. Tohle bude mazec. Tohle zažere docela dost, ale mohlo by to stačit. Ale pomalu, ale jistě dobudujeme ten druhý boiler. Vidím, že už začíná zase noc. A tady to teda vidíte, že tady vlastně už nachystaný různý vývody a podobně. Původně jsem tam plánoval MFSUčka nebo MFEčka a uvidíme, jestli tam udělám nakonec nebo ne. Každopádně si myslím, že to bude docela zajímavě pak vypadat v závěru, až to doděláme. No tak, už je noc, dobrý. Tak, nuclear control ještě musím aktualizovat. To logistiky do těch se mě vrtat nechce, ty to naposledy zhodili, je craftový server. Tak uvidím, co s tím pak udělám. 44, z toho máme 22 kousků. A já hodím zase tady tyhle iron platey tady šupsem. Tak a přemýšlím, že fakt asi jako jednu tekutinu další uděláme i steam. Protože přeci jenom steam je taky tekutina. Nebo respektive je to pára, ale ve hře je to jako kdyby likvid. Takže to normálně asi použijeme a dáme to jako další ten challenge náš. Do nějakého toho tanku. Uděláme třeba, necháme to v bílém tanku a bude to jednodušší. Aspoň na realizaci, nebudu to muset furt tak hrotit. Tak, 4. 8, to bylo 4, já myslím, že to nevíde přesně o 1, ale nejsem si jistý, jestli náhodou jsem si nenechal nějaký stylový platy. Nevím. Každopádně nevím, no. Ale logicky to zjistím hnedka, jestli něco zbývalo i předtím. Ne, nezbývalo, už jenom 4. Takže už jenom 2. Steel mám, nemám. Tak, jdeme na to. Tohle by byly 2 a tohle jsou 4. Takže makej kamaráde, co to je? Woven's Adventures Backpack. Tak. Pak budou steel ingotky, ze kterých budou udělat bloky. To asi půjdeme dělat na základnu. Já myslím, že tam je jeden kraftící kompresor, takže to máme automaticky vyřešený problém. A je to tady. Druhý boiler je online funkční. Zásobovaný vodou. Je to tak. Dobrý, voda teče, nemůžeme si stěžovat. A možná i ze spodu bychom to mohli nacpat fuelem, že bych ještě mohl udělat další místnost pod touhle místností, asi no, to nějak tak. Uvidíme. Každopádně nějak to vypadat ti bude. Tak. 64. A skočíme si fakt asi na základnu. A jebneme to do kompresoru. Ten je tady. Dobrý. Bohužel pro mě. To je více jak jeden stack dokonce. Na to, abych udělal jich trošku víc, to je škoda.
Tak jo. To bude zajímavý hodně. 7.14. Ještě, že to vyrobí 3, takže to znamená, že na jednu tohle jsem udělal 4krát, takže já už jenom 3krát, 3krát, 4, 8, 12. To tak hrozný nebude. To jich už budeme mít i přebytek, ale bude aspoň jedna turbína hotová vlastně. Dobrý je to. Pro zbytek už můžeme jít na základnu a to asi vezmu... Ne, nemůžu to vzít. Radši pojeme vrchem. Protože tady mám přístup rovnou k tomu rolling machineu. Tak. Doděláme nějaký steel platey. Každopádně se jich jakýkoliv počet bude hodit a my se pustíme do dělání turbíny. Takže upneme tam recept a počkáme, až budou ty steel platey. To už jsou 2 a to jsou 3 a to je všechno, co potřebuju pro náš účel, tvorbu první turbíny. Tak. 12, je to tady. A jdeme dostavit náš úplně první multiblok. Tady asi přijde semka. S tím, že tohle z toho můžu zrušit. A tady vlastně... Naše první steamová turbína. Samozřejmě tam ještě pak budeme muset udělat turbine rotor, což bude docela taky mazec na to. To dát dokupy, ale to je díky bohu už jednodušší, bych řekl, na výrobu podstatně, kromě teda toho bloku. Máme 3 bloky steelu. Hold budu možná muset vypalovat ještě mezi epizodama zase díl. Ale nevím, myslím, že možná i ty 3 bloky steelu nám ještě zbyly, ne, už mám jenom 2, bohužel. A toho steelu taky není zrovna moc. Tak. S 9 blokama steelu letíme zpátky na základnu. A jdeme udělat poslední blok, který doufejme nám to zachrání. Už jsem tam jeden měl, takže ten si zase vezmu. A Jericho, jdeme zpátky do Jericha. Tak. Jo. Teď to jdeme dát dokupy. A já doufám, že nám to vyjde na ten rotor aspoň. Jo, jinak dělal jsem hardened glass, mimo záznam. Mám ho trošičku víc, protože díky bohu jsem měl čas, tak jsem vzal toho obsidiánu a rozmaceroval ho. Asi stack a půl, nebo stack respektive a zjistil jsem, že tam ještě půlka stacku byla, takže to mě ušetřilo taky práci. A pak jsem to dal dohromady s ledem, kterýho už máme konečně taky nějaký množství decentní aspoň. To nám to dalo dost likvidaktů, který jsem rovnou udělal tak, aby jsme měli do zásoby nějaké množství jejich. A jo, takže teďka se jdeme teda pustit do kraftění. Turbine rotor, tohle bude docela decentní žrout stílu. Mám pocit, že to ani neuděláme tu první. Ha. Uděláme 1/3 celé turbíny, asi mám takový pocit. A budeme rádi. Nějaký divný. Zajímavý. To je docela fakt divný, všimli jste si toho, že jsem tam jich dal 8 a ještě 4 mě zůstaly. To jsou věci. Toto bude to nejjednodušší, co uděláme pak. No nic, asi to vidím na to, že mezi tím se pustíme do tahání likvidaktů.
A všeobecně taky ty přípravě na to, to udělat plně funkční. Už doběhly všechny semínka, vidím. No, nějaká lůžička tam na dně je, akorát chtěl bych to víc, ale co nadělám. Tak, tohle z toho odsud asi půjde dolů a tady k tomuhle. Bohužel tam se musí lozit tudy má. Dobrý. Tohle by mělo zajistit 100% výkon, když toho budeme zásobovat tam tolikrát. Tohle z toho odkopu jako přípravu a navíc jako rychlou cestu nahoru, to se bude určitě hodit. Tady a tady. Jestli jste si všimli, tak někteří pozornější, tak jsem tady přidělal ten sloupek, ono to vypadalo blbě bez toho. Tak a k tomuhle, což se kabeláže týče, tak by to mělo být tady má. Jo, dobrý, tam to zakryjeme kavrem a půjde to úplně perfektně. S tím, že... Jo, to půjde. Jinak kavry jsem vlastně udělal taky, protože jsem je potřeboval na dodělání toho, co jsem nedodělal na konci minulého dílu. Tak jo. Šup tam s tebou. A šup sem s tebou. Tady signál nemáme. Máme dokonce. Takže glass fiber cable. No, ono to vypadá, to nejdřív budu muset položit nakonec a pak tam dávat až ty covery, jak na potvoru. Bohužel pro mě. Tak, tada. A teď tebe odkopat, přidělat cover. A tady půjdeš dolů. Kde tady budou společně spojený s tím, že asi, co jsem tady měl v plánu udělat tohle, tak to zruším. A bude to někde. Co já vím, třeba tady. To totiž vyjde perfektně. Když sem dáme kabel, tak se napojíme na to. Tady bych dal MFSUčko, který by se na to napojilo a tady takhle by mohla vyjít linka. Jo, mohla. Tohle oddělíme, ale já si nejsem jistý, jo, ono se to spojí i přesto. Špatný. No to je jedno, nějak to prostě vyřešíme. To vlastně můžu vyjít i stropem, ale tam je to, to je jedno. Nějak to každopádně půjde udělat. Možná i tady má, ale to se tady taky bude napojovat, no to je jedno. V původním plánu bylo to víc studima, což asi nakonec tak skončí. Takže vlastně tady, tak. Dobrý. Tady zase bude problém s křížením tady těchhle z těch zmetků, co ale tak nějak vyřešíme. Možná to pak zaděláme nahoru a zaděláme to kavrama, bude to ideální. A pustíme se do výroby MFSUčka, který tady bude, protože mám v plánu to udělat. Wow, ona už je noc. Člověk má všude okna, ale stejně pracuje tam, kde to jediný okno není. Pak to dopadá asi přesně takhle. Tak, vyspáno jest a jdeme dál. Jo, jinak, kdyby vás to zajímalo, tak kdy už se mě xkrát tady na to, kdy bude konec téhle série, tak bude u 200. epizody, kde uvidíme, co uděláme. A takové ty věci, jako že to třeba odpálíme nukečkem, tak to u mě nepočítejte, já nerad ničím věci. Gor svoje. Skulptura. Tak jo. A jdeme se pustit do MFSU. Všichni víte, že ho vlastně on vycraftit nedokáže. A to kvůli metadatům těch krystalů.
Takže my ho vlastně necháme vycraftit jenom všechno ostatní, co dokáže. A zbytek už si uděláme sami. Jenom ať na to vlastně nemusíme pak čekat. To je takové věci jako tohle a tohle. Wow, já mám pocit, že carbon plate jsem to nenaučil, že? Určitě, no. Aha. Takže to jdeme napravit a jdeme do tábora základního. A jdeme učit carbon platey. Kde základ je vlastně... Coal na coal dust. Předpokládám, že to teda udělá coal dust. Tady je furt ten fertilizer normálně, to mě se z toho zcvoknu. Ten taky člověk z toho furt vyndává. A je to přesně ono. Takže coal na coal dust enkóduj. A teďka je to tohle z toho, přesně. A potřebujeme si udělat jeden raw carbon fiber na tady tohle z toho, aby jsme s tím mohli hnout. Takže tohle z toho je základ. Coal dust. Je, my už umíme coal dust dělat do prčic. To znamená, že jenom tohle z toho přidáme do patrny. Do naší ledničky docela decentní už. Raw carbon fiber. Jo, tohle z toho je dobrý. Shift, pravý tlačítko a je prázdná. Aha. Já vím, že jste to říkali už někdy dávno. Ale nikdy jsem to neudělal na kameru. Tak a jdeme udělat... Jeden aspoň potřebuju. Doufám, že to bude rychle. Jo, bylo to. Ono to tam vlastně už mělo všechno. Je, to vlastně nepotřebuje. Jich víc. Enkóduj. Dobrý. Teď to rychle šoupne semka zase. A teďka už potřebujeme tohle z toho vyrobit jednou. Nahážeme tam odpad. Dva. Tři a jedna. Paráda. A teď z tebe uděláme sušenky VB, já to vím. Takže vyčistit, dáme ho sem, ať ho to umí. A v kompresoru nám uděláš toho karbon zmetka. Enkoruj. A šup s tebou přesně sem. Tak jo, problém vyřešen, už od teďka to náš systém umí. Zbytek už zas na základně. V Jerichu. Tak. Tak a dobrý, tady to už mezi tím exlo, že už to nepamatuje, co to dělalo. Tak jo, zase mu dáme tu naději, že to dokáže udělat a podobně. A já mám pocit, že možná to asi opravíme ty recepty, aby je to umělo udělat. Schválně, jdeme to prubnout, protože vy všichni víte, čím to asi zhruba bude. Tak, což znamená, že zase musíme skočit zpátky na základnu, skočit pro ty paterny dvě. Důležitý. Tuhle tu nechci. Mě zajímá MFE a MFSU, protože potřebujeme tam změnit trošičku určitý věci. A to je, jo, ještě doprčit jednu věc jedinou, tam musíme opravit. A to je recept na Lapotron. A to je asi přesně všechno, co potřebujeme. A od teďka už by to mohlo ty MFSUčka kraftit po stakách dokonce. Tak, já budu potřebovat jeden Energy Crystal.
Vidíte, že úplně okamžitě je prostě hotovej, takže na tady tyhle ty by si v normálním případě vůbec, ale vůbec nečekalo. Jo, a já nemám žádný paterny. Máme, dokonce jich pět máme, vždycky dám vycraftit několik a pak na to zapomenu. Tak jo. Ne, to jsem přesně sem nechtěl. Dobrý. A tebe naučíme, ať tam používáš tenhle ten použitej. MFEčko. Ať používáš vybitej. Jde o to, že tady ty zlatý, ty svítící úplně, jsou vlastně ty nabitý. A to my vůbec nepotřebujeme. Tak, a teď tam jdeme hodit ty dva opravený a dáme na výrobu pár lapotronů. On bude stačit vlastně úplně jeden a je to vyřešený. Takže MFE jsme opravili a lapotron. Což znamená, že když teď dáme vycraftit jeden lapotron, tak by měl být za chviličku hotovej. Pokud jsem se teda v něčem nesekl, je to dobrý, funguje to očividně. Takže už jenom naposledy si uděláme takový kratší trip sem nahoru. A jdeme opravit poslední náš recept na MFSU. Úžasný, ještě to zkontrolujeme. Vidíte, že umí ty správný. Takže jsme úplně spokojení, protože od teďka už ten systém to umí. Nejvýhoda vlastně, když to děláte pomocí toho NIAI, jak jsem to dělal já rychlým způsobem a podobně. Tak ty padáš sem a je to hotový. A hurá do Jericha. A je to tam. A jdeme na to. M, F, S, U. Jedno. A mělo by to být hodně rychle. A schválně mě to zajímá, protože by se to mělo ve skutečnosti fakt už vycraftit tentokrát. Teď to čeká na 6. A sakra, já jsem udělal blbou chybu. To není lapotron, který je vybitej. Vidíte tam tu červenou? Tu. To je blbý. On to totiž nabil ten můj power suit, jak na potvoru. A nevýhoda. Ach jo. Takže zase zpátky, tak jak furt. A klasicky. Mě zajímá, co tam svítilo teďka. Tady je díky bohu správnej. Takže requestnem si to až potom přímo na místě. Já nesmím chodit s tím. Pre pak to udělá takovou hovadinu. No, vidíte, že tam jsou ty červený, jak na potvoru. No, lapotron je nabitej. To je špatný. A já musím počkat, než se vycraftí ten jeden. Což by měl být teď. Dobrý. Vybitej, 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 vybitej. Paráda. Tam ten vybitej šoupnem a já musím zjistit, kde zrovna můžu tady toho zmetka vybít. Pač se nabíjí docela decentně, rychle. A to asi vybiju na základně někde, protože když tomu budu dostatečně dlouho běhat, tak se to bude furt nabíjet a nabíjet. Špatná to věc. Špatný to patro. Furt se nabíjí zmetek. MF? Ne, já jsem blb. Všichni se z toho všimli, já vím, já vím, já vím. Enkoruj ty správný, vyčisti. Jednokrát už to kontrolovat nemusím, protože vím o tom, že to mám správně. A je rychle. Tady jsme. Protože zase začíná noc. Hurá. A teď se udělej, prosím, prosím. Vycrafti se. Čekáme jenom na 4 lapotrony. 3. Zatím to vypadá dobře. 2. Tady to bude pak problém, že mi začne docházet rubber. 1. A všichni spokojení. A máme MFS
Účko hotový. Perfektní. A zrovna akorát začala noc. Tak, uvidím, jestli po tomhle díle zrovna nebudu udělat asi ten update na ten server, když vždycky tam mám problém, že tam hraje dost lidí. Takže se mi to nechce dobrovolně vypínat, protože vím, že začnete zase s tím. No já nevím, a proč teď, a proč potom, a podobně. Tady se člověk prostě nezavděčí. Tak, zhruba potřebuju tady tak. Nastaveno. A je to na plně funkčním místě. Dobrý, to povede tudy má, asi v ideálním případě to tak nechám. A tadyhle si vyhrajeme s kovrama. Protože máme jich hodně, tak proč šetřit. A vezmu aj ty konduity sebou. Ty vezmu nejdřív a jdeme na to. Ten se neničit, ten se nemusel ničit. A jde. Tady, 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 tady. A tady. No, nějak tady takhle, aby byly průchozí dvě trasy. Vidí, bejt nepotřebuje. Podle mě teda. A já jsem úplně dole v patře, jo, že jo. Nikdy už začínám zapomínat, ve kterým jsou patře. Jak se poletíme podívat, jak to vypadá zvenku, ten náš barák. Protože se mi to začíná líbit, to, jak to vlastně občas místama vystupuje ven z toho. Tady ty bublací skla jsou taky dobrý. Jo, já myslím, že tady tenhle ten menší grafický rozdíl, že to je taky světlejší, tak vůbec ničemu vadit nebude. Hlavně, že tady ty kabely budou moc projít, což je úplně ideální. Já se vezmu tohle, tohle. Fiber to vlastně kraftit neumí, ale to asi to taky naučíme. Aby jsme měli pokoj o takových věcí. Hustý. Tady bychom asi mohli udělat ty kompresory a podobně, ale já jsem říkal, tady potřeba thermal expansion na ty likvidy a když už je tady natažený buildcraftí zdroj energie, tak asi to udělám tady, kde tady vlastně bude magma crucible a liquid transposer a asi možná dvakrát to bude, takže bude, co já vím, bude liquid, magma a liquid transposer, aby vlastně jsme měli i na Molten Ender a podobně. Abych vlastně měl na to víc místa. Tak a skočíme se podívat na ten barák zvenku. Když na tu chvilku si sundám helmu, aby se dalo lítat. Tak vlastně to vidíte i tady, jak to vlastně vystupuje brutálně z toho terénu. To samo úplně tady. Já myslím, že to je docela dobrý tady tohle. Ten styl se mně fakt líbí. Tohle možná ještě zvětším to okno o dva bloky tady na bok. Jo, ještě tak pište, mě se to teda líbí osobně. Takže žádná kritika, tady se kritika nepřijímá, tady se mi to jenom může líbit. Tak, skočíme dolů. A asi ještě doděláme to sklo, zvětšíme to. A tady je, ne, to je hardened glass, potřebujeme vibrant. To vlastně chci trefit, jo, abych to nekončil, jak tady na rovinu s tímhle. Jo, tohle to fakt vypadá docela zajímavě. Jo, a hlavně je, že všude máme vlastně výjimec okna, no. Nic, já se jdu podívat, kolik toho máme a za momentík budu zpátky a natáháme likvidakty. Jsou zpátky. Máme 34, no, tak asi to vidím tady takhle, že to teďka ukončím. Wow, hele, a máme plno. Máme plný i tank. A fuel se jenom hrne. Tohle se nehrne, to je vyplý. A zapojit tohle z toho a v příštím díle doufám už budu mít zase větší zásobu stýlu. Tady to vypadá divně, ale to je jedno. Takže v příštím díle by měl být stýl nějaký hotovej. Takže bychom mohli v ideálním případě dodělat druhou turbínu semka. A dozapojujeme tady tohle z toho. To nechám všechno na příště. A jo, já doufám, že se těšíte.
A však to znáte, hrajte Scraft, mějte se fajn a prostě a jednoduše čau a hlasujte pro servery, odkaz máte v popisku videa, jak už to znáte. A tady bude vykopaná další linka a tam budou vlastně protahany ty likvidakty, haha, na ten Steam, haha, jsem já to ale borec. Přesně tady tak, jo. Jo, ode mě to je všechno. Čau.